Vítejte na HD+, začíná Travel Žurnál. S mým dnešním hostem tentokrát zůstaneme v Evropě a vydáme se k našim rakouským sousedům. Se sportovními aktivitami, které je možné provozovat v Salzburgsku a Tyrolsku, nás seznámí cestovatel a majitel cestovní kanceláře Inspira, pan Jan Hocek. Dobrý den. Dobrý den, vítejte u nás. Vy tady ve studiu nejste žádným nováčkem, už jste nás takhle virtuálně vzal na Nový Zéland a do Vancouveru. Tak proč tentokrát padla volba zrovna na Rakousko, jeho západní? No myslím si, že to je proto, že začal padat sníh konečně. No ale ve Vancouveru se taky lyžuje. Tak je to kvůli tomu lyžování, nebo Rakousko nám může nabídnout, kromě toho, že je mnohem blíž, samozřejmě než Kanada od nás, něco víc. Já bych vás chtěl pozvat do úžasné země, kde opravdu v zimě si každý může najít to své a nemusí to být zrovna sjezdové lyžování. Můžete tam běhat na lyžích, můžete chodit na sněžnicích, lézt po horách, vydat se na skialpinistickou túru, zahrát si curling na zamrzlém jezeře, sjet si kopec na sáňkách třeba i v noci, dát si tam něco dobrýho k jídlu a k pití. Takže myslím si, že to je určitě zajímavá destinace. Která centra by nás tam nejvíc mohla zajímat? Která všechna jste vy navštívil? Lyžařských center je opravdu v Rakousku hodně. Myslím si, že kdybych tady začal vyjmenovávat, tak po třetím centru asi už většina lidí ztratí trošku orientaci. Určitě budete znát některá taková známější, jako je Schladming nebo Kitzbühel, kde se jezdí světové poháry. Ale Rakousko má těch lyžařských center opravdu hodně. Všechna jsou výborně obsluhovaná, mají tam skvělé služby, dočtete se o nich na internetu, vlastně dneska už i velká část internetových stránek rakouských je přeložena do češtiny, takže si každý může tam česky přečíst informace, prohlídnout si interaktivní mapy, kde vlastně si můžete kliknout na jednotlivé sjezdovky, vleky, sáňkařské dráhy a zjistit třeba, jak je dlouhá ta sjezdovka nebo kolik která lanovka přepraví lidí a tak dále. A když bych se teda chtěla rozhodnout v celém tom nepřeberném množství, tak dají se nějak mezi sebou odlišit ta centra? Jsou některá na něco specializovaná? Já bych řekl, že taková základní charakteristika je asi velikost toho centra. Některá jsou menší a některá větší. A myslím si, že každému bude vyhovat něco jiného. Někdo má rád, když ví, že skipas, který má v kapse, mu umožní projezdit třeba 250 km sjezdových tratí. Jiný zase bude preferovat taková rodinnější, klidnější atmosféru těch menších středisek. Tak to si myslím, že jedna taková kategorizace je velikost. Potom další jsou vlastně centra, která jsou na ledovcích, která jsou taky trošičku jiná a Češi my známe docela dobře třeba Kaprun, kam se jezdí na ledovec, ale jsou i další ledovce, většina z nich je třeba v Tyrolsku, například Hintertux je velmi známý ledovec. Tak na ledovcích se dá lyžovat celoročně a víceméně je to jistota sněhu. Tak to je asi takový jako hlavní charakteristika a jsou také mnohem výše nad mořem položena. A potom si myslím, že by se dalo i přemýšlet o tom, když pojedu s dětma na lyže, jaký jsem lyžař, jestli jsem dobrý lyžař nebo průměrný, takže jsou určitě centra, která se zaměřují, bych řekl, na rodiny s dětmi, kde najdete spoustu tratí, které jsou snadné, jsou to ty modré tratě, najdete tam dětská hřiště, dětské skiparky. Kdo zase má rád ježdění volným terénem, tak se může vydat do některých center, která jsou známá tím, že tam toho volného terénu třeba najdete víc. Takže podle tohohle si myslím, že se dá i volit. Co se týče těch rodin s dětmi, není pro ně jednodušší zůstat v Česku, kde samozřejmě ty děti se dorozumí jednoduše s instruktorem, než je takhle do zahraničí? Já si myslím, že to samozřejmě velkou roli budou hrát i finanční možnosti, protože lyžování v Rakousku, když připočteme cestu, ubytování, jídlo, tak samozřejmě je to vyšší cenová kategorie než v tuzemsku. To bezesporu. Na druhou stranu
služby a celkové zázemí tam dostanete lepší než u nás. Já jezdím s dětmi, mám dvě malé děti, dvojčata, jezdíme s nima do Krkonoš, na Šumavu, jezdíme tu a tam taky do Rakouska, takže to porovnání mám. Myslím si, že u nás se taky docela snaží, fungují dětské svahy, dětské vlíčky a v tom Rakousku taky a myslím si, že tam je to přece jenom v trošku větším rozsahu. Takže záleží na každém, jako co chce těm dětem dopřát a jak si to chcete užít. No, jako myslím si, že i v Čechách nebo v Česku, tak i v tom Rakousku se dá s dětmi kvalitně lyžovat. A co se týče tedy vyloženě toho jazykového vybavení, dorozumění, tak jsou k dispozici i nějaký čeští instruktoři, protože předpokládám, že tam asi nejčastější návštěvníci budou spíš Rakušané, Němci. Pokud budete chtít instruktora, tak samozřejmě v Rakousku většina instruktorů bude mluvit jinou řečí. I když já osobně znám několik, mám kamarády Čechy, kteří leta učí lyžování třeba v Celamze, takže za určitých podmínek lze samozřejmě i v Rakousku vyžádat si česky mluvícího instruktora. A velké lyžařské školy nebo ty větší mají ve svém portfoliu týmu i česky mluvící lidi. Je tam poměrně hodně česky mluvících instruktorů, co já vím. Takže dá se domluvit. Dá se. A co se týče lyžování, tak určitě je jasné, že tam spoustu center výborně vybavených, mnoha kilometrové okruhy, ale už se to trošičku vyrovnává, myslím, poměr lyžařů a snowboardistů. Tak jaké tam je pro ně zázemí? Snowboardisté, ty bych řekl, že bych mohl rozdělit tak zhruba do třech kategorií. Ti, kteří budou jezdit po klasických sjezdovkách upravených, to je jedna skupina, pak to jsou snowboardisti, kteří vyhledávají volné terény, jezdí prostě mimo sjezdovky, k čemuž mají v Rakousku poměrně hodně možností. A třetí skupina jsou takový ty trikoví jezdci, kteří mají rádi nejrůznější snowboard parky, kde mají prostě úrampu, mají tam nejrůznější vlastně předměty a podmínky k tomu, aby mohli ty triky provozovat. Takže v každém větším nebo středně velkém středisku najdete vlastně snowboard park, kde tohle lze provozovat. A co nějaké další nelyžařské aktivity? No, já si právě myslím, že Rakousko je země zaslíbená nejenom lyžařům, nejenom sjezdařům, ale prostě na prosté většině lidí, kteří mají rádi pohyb venku v horách v zimě. A to bych chtěl říct, že jednak to je běh na lyžích, kde vlastně tratě na běžky najdeme také v každém středisku, najdeme i mimo tato střediska, jsou prostě údolí, kde jsou lyžařské okruhy, běžecké, perfektně upravované a musím říct, že vesměs tam není takový nával jako u nás. U nás, když pojedete do Jizerek třeba, tak tam opravdu v té stopě... Běžkařská magistrála. V Rakousku je pořád, bych řekl, ještě výhoda, že to je relativně, tam budete za exota, jako na běžkách. Jako naprostá většina lidí se zduje. Tak to je jedna věc. A potom je to spousta zimních aktivit na sněhu, které prostě, ta škála je velká. To může to být třeba sněžnice, výlet na sněžnicích, kde si můžete půjčit v půjčovně sněžnice, vydat se sám a nebo s instruktorem takovou organizovanou vycházku, dostat se někam do divočiny, kam by se člověk ani na lyžích, ani třeba pěšky jinak nedostal. Může to být třeba jízda na psím spřežení, kde je možné vlastně vyzkoušet tuto aktivitu, původně teda polární z Grónska, z Aljašky, ale prostě si to vyzkoušet na sněhu, jaké to je řídit to spřežení, projet se na psech. Konkrétně třeba na takovýhle zážitek, tak to stačí jedno odpoledne. Já si myslím, že to musí být komplikovanější se naučit trošku s těmi psy pracovat. Tam většinou máte k dispozici instruktora, který vlastně vám to vysvětlí a jsou dvě možnosti, buď to vlastně jede na těch staních, jedete jako zátěž s instruktorem, ten vlastně ten mašer, ten vodič ty psy řídí,
A nebo to třeba děláme my, protože máme psy a vlastně mašery, který ty psy mají vychovaný tak, že vlastně i amatér, i člověk, který nikdy ty psy neřídil, tak může vlastně s nima třeba kolečko nějaké absolvovat. A myslím si, že na tom je zajímavý nejenom ta jízda, ale vlastně i ta práce s tím psem. Vy si můžete toho psa zkusit zapřahnout, obléct si do toho postroje, pohladit, samozřejmě zjistíte, jak to funguje v tom spřežení, že tam je vedoucí pes, který vlastně je šéf té smečky nebo toho spřežení, jak se ty sáně brzdí, jak se zatáčí, jakým způsobem ty psy zastavíte a tak dále. To je docela zajímavý. A teď mě ještě napadá vlastně další taková aktivita podobná, jsou koně vlastně a saně tažené koňmi, což je docela bych řekl tradiční rakouský folklor, kdy můžete, buď to se jenom projedete v těch saních třeba hodinku, nebo oni docela často dělají, že vás večer můžou odvést do nějaké restaurace, která je třeba nepřístupná jinak, nebo byste tam šli pěšky a my jsme takhle jednou sedli do těch saní a jeli jsme hodinu údolím, úplně až na konec údolí. Bylo to v údolí vlastně nad Hintergramem a dojeli jsme do takový salaše a tam jsme si dali to jejich jágrté a bylo, máte potom jako úžasný zážitek k tomu. Takže místo výšky limuzínou, výška na saních. Přesně tak. No ty saně vlastně můžou figurovat i co se týče aktivity zimní, nejenom v zápřahu, ale i jako dopravní prostředek sáňkování, na vlastní pohon. Já bych řekl, že sáňkování, když u nás řeknete, pojďte si zasáňkovat, takže to je, že si většina lidí poklepe prstem na čelo, že to je pro malé děti. Ale máme zkušenosti, že sáňkování vlastně v Rakousku, nejenom v Rakousku, ale v alpských zemích je velmi oblíbená aktivita pro dospělé. Protože představte si, že vlastně vás vyvezou nebo vyjedete lanovkou do 2000 metrů, tam je nějaká horská saláž, dáte si tam třeba grog, zahřejete se a pak dostanete sáně. Takové ty klasické sáňky, prostě, které známe od nás. A jedete po trati, která měří třeba 7 km nebo 10 km a jedete po takové speciálně upravené cestě, v létě je to cesta, v zimě oni to upraví, v zatáčkách tam dají takové bariéry, abyste nenarazili do stromů a jedete půl hodiny, hodinu z kopce na sáňkách, můžete závodit, můžete to pojmout jako večerní aktivitu, protože spousta těch sáňkařských tratí třeba má do 10:30 do večera otevřeno, takže můžete to spojit s večeří a pak je to jako opravdu většinou velká legrace, prostě ten závěrečný sjezd dolů do údolí. A jsou tam ještě nějaké další vyhlášené aktivity večerní, skutečně, kdy člověk si může sportovat? No tady zrovna teďko byl obrázek jedné zajímavosti, třeba v Leogangu mají tradičně každý čtvrtek, myslím, že to je v zimě, tak je akce, kdy se skáče na lyžích přes chatu, přes tu jejich salaš, oni tomu říkají alm, a tam mají postavený skokanský můstek ze sněhu a vlastně se tam přijdou návštěvníci večer, je to zdarma, nebo zatím to bylo vždycky zdarma, setmí se, a oni to mají poměrně dobře vymyšlený, že tam vlastně mají i mikrofon, je tam spousta lidí a zhruba takových 6 kluků tam se rozjíždí, oni roztahují pomocí skútru, aby dostali větší rychlost a rozjíždí se na ten skokánek a skáčou vlastně přes tu salaš skutečně. Na té salaši je taky sníh, na střeše je sníh, takže oni potom po té odkloněné části střechy potom sjedou a zase se skočejí dolů. K tomu prostě pouštějí různější efekty, střílejí tam rachejtle a je to docela dobrá zábava. Je to samozřejmě reklama tam na tu saláž celou, protože to je restaurace velká a oni tím lákají své vlastně návštěvníky, ale je to hezký zážitek. A co se týče upravenosti, jste mluvil o tom, že samozřejmě lyžařské klasické trasy nebo okruhy jsou upravené, myslím, sjezdařské, ale vzhledem k tomu, že běžkaři jsou tedy v menšině, tak dá se tam spolehnout na upravení těchto cest? Běžkařské tratě jsou
upravovány perfektně, je to prostě standard v Rakousku, jsou tam, oni najíždějí jak klasické stopy pro klasický běh, tak na bruslení, většina těch tratí je na oba způsoby, to znamená, je to široká cesta upravená na bruslení a po straně běžkařská stopa nebo dvě stopy. Ty tratě jsou značené, to si myslím, že je standard i u nás, když pojedete na Mísečky třeba nebo prostě na Churáňov, tak víceméně najdete něco podobného. Rozdíl je v tom, že v Rakousku se za většinu těch tratí platí. Ne za všechny, ale je jich poměrně už velká část, kde máte kasu a platíte relativně teda malý poplatek, dělá to nějaký 2-3 eura na den. Ale platíte. A třeba v Ramsau, který je poměrně známý právě skvělými lyžařskými tratěmi na běžecké lyžování, tak ještě k tomu, k těm běžkařům, vlastně ještě vedle je udělaná vycházková trasa na pěší chození, což já jsem si nejdřív myslel, že to je blbost, ale pak jsme zjistili, když jsme tam byli s dětma s kočárkem, že vlastně jinak to nejde, že tam se dá prostě korzovat s kočárem, je to uválcované a je to jenom pro pěší. A pak tam je ještě, to opravdu neuvěřitelný, pak tam je ještě čtvrtou trasu a to je pro ty koně, pro ty kočáry tažený koňma. Že tam prostě jsou takovýhle dálnice a různě se ty lidi tam propletají, ale je to příjemný. Ta se je jistota, že ty stopy zůstanou čisté. Jasně, no tady zrovna vidíte, to je ta pěší trasa, po které můžete chodit. A když bych se chtěla nějakým způsobem vymknout veškeré té organizovanosti nebo dejme tomu i komerci, nemusela jasný. Nikde platit nic, ale chtěla se vydat s baťohem zkrátka přes hory na nějakou túru, je i tohle možné? No já osobně jsem vyznavačem právě tohohle stylu, co vy říkáte. Já jsem sice leta učil lyžování na FTVS, potom jsem trošku zanevřel na tu komerci, dneska se k tomu vracíme i s dětma nebo na našich zájezdech, ale já sám mám backcountry lyže, takové ty telemarkové lyže, když jsem to okoukal v Norsku, přivez jsem si vlastně tu myšlenku a leta vlastně lyžu, takže nazuju tyhle ty lyže, které jsou trošku širší než běžky, ale mnohem lehčí než sjezdovky. Je na nich vázání podobné běžeckému a vydávám se mimo trasy prostě jen tak do hlubokého sněhu, můžu usjíždět kopce, kde je hluboký sníh. To je jedna varianta, jedna forma. A v Rakousku je poměrně hodně populární skialpinismus. Což už je taková těžší varianta toho backcountry, kdy máte lyže skialpinistické, které jsou víc podobné se sjezdovým lyžím, jsou už těžší, mají vázání, které je podobné tomu sjezdovému vázání, ale dá se u něj volitelně odepnout pata, takže vy vlastně můžete fungovat jako na běžkách nebo na sjezdovkách. A používáte tulení stoupací pásy, které se nalepí ze spoda lyží a můžete pak vystoupat opravdu hodně prudké kopce. A tyhle ty lidi se vydávají na jednodenní i vícedenní vlastně akce do hor. Nabalí si batoh, vezmete si sebou jídlo a můžete buď to přespat v nějaké horské chatě, v takzvaném winterraumu, což jsou zimní místnosti, vlastně celoročně otevřené, ale nevybavené. Tam je to víceméně nějaký bivak. Nebo někteří lidé si berou stany a zimně táboří na sněhu. Takže to je taková varianta pro ty, kteří se chtějí opravdu dostat do divočiny a mimo tu komerci. Jak a když bych si naopak chtěla o dovolené zarelaxovat, to znamená sice na jednu stranu nějakou tu aktivitu přes den vyvíjet, ale potom si odpočinout večer, tak je tam i tohleto zázemí. Rakousko má několik termálních oblastí, několik vlastně termálních koupališť. To myslím si, že co se týče relaxace, to je asi ideální volba po lyžování, jít se vlastně namočit a vykoupat do teplé vody. Tak těch termálních koupališť je hodně, abych řekl třeba tady to, co vidíme teď na obrázku, je v Bad Reichenhallu, jedno z takových modernějších, nových, ale to je Německo, i když kousíček od hranic s Rakouskem. V Rakousku potom jsou poměrně známé termály v Gasteinském údolí, v Bad Gasteinu anebo v Hofgasteinu. Nové termální středisko velké je potom v Kaprunu, loni postavené veliké takzvané Tauern Spa. A potom je to spousta i menších středisek, menších termálů a konec konců spousta hotelů dneska už je vybavená bazény, výřivkami, takže můžete tak.
takže není potřeba relaxovat. Se orientovat jenom podle nějakého. Nebo se relaxuje takhle u baru, to je poměrně hodně populární. Nejrůznější je dneska vlastně, najdete v Rakousku spoustu barů, které jsou buď to venku, takhle vlastně postaví takové městečko, tohle je Skitzbühelu, kde mají iglu, kde můžete i přespat, venku jsou bary, můžete se tam zastavit během dne, můžete tam strávit noc třeba. A nebo je spousta restaurací, kam můžete prostě v lyžákách, nikomu to nevadí a hodně lidí prostě tímhle způsobem zakončuje, bych řekl, lyžařský den. Někteří poměrně záhy, teda jsem viděl prostě už poledne zakončený lyžařský den, protože už pak v podstatě, když už toho alkoholu zkonzumujete víc, tak už to pak není volno na těch lyžích. No. Vy jste už zmínil Jägerté, to je nějaká vyhlášená místní specialita. Jägerté, je to v podstatě něco jako je náš grog nebo čaj s rumem, akorát že do čaje oni dávají Jägermeister. A je to docela tradiční. I když moje zkušenost je taková, že toho dávají hodně, ten hrnek je veliký a je to opravdu silné. Tak není to jenom na chuť, ale je tam toho alkoholu poměrně dost, takže pozor na to. S mírou. S mírou, tak. A když bych se chtěla posilnit nejenom zahřát, ale i něco do žaludku pevnějšího, mohl byste doporučit nějaké dobroty? Není problém, myslím si, že Rakušani mají trošku podobné stravovací návyky jako my, takže špekové, domácí špekové knedlíky se zelím, plně neuzeným masem, naprosto úžasný, když je venku zima, mráz, vichřice, tak není nic lepšího, než zastavit někde nějaké salaši a dát si třeba tohleto klasické tyrolské jídlo. Těch možností je dneska samozřejmě spousta. Každé středisko je vybaveno, bych řekl, velkým počtem restaurací. Některé jsou dole, některé uprostřed i na vrcholcích těch kopců, takže záleží na každém, v kolik hodin, kde se chce zastavit a občerstvit se. A když už by mě ten sport trošičku omrzel, nebo přece jenom říká se třetí den, že by člověk měl odpočívat i na horách, tak dá se vyrazit někam za kulturou? Jaká jsou taková kulturní střediska v západním Rakousku? Vlastně některá ta střediska, bych řekl, žijou tou kulturou více, některá méně. Jsou určitá místa, která přitahují určitou klientelu, protože tam najdete zázemí, řekněme, nejenom restaurací, barů, ale prostě i nějakých větších podniků, diskotek a tak dále. Třeba Kitzbühel je velmi, velmi známý svojí atmosférou, kterou vytváří vlastně to městečko, podobně Schladming. To jsou vyhlášené rezorty, kde noční život a večerní život je velmi, velmi hektický. Tady třeba je záběr z koncertu, který se konal loni v Interglemu při příležitosti vlastně otevření střediska a byl to koncert pod širým nebem. Byl tam Jimmy Jamison, byla tam Bonnie Tyler, takovéhle relativně velké hvězdy. Nevýhoda byla, že bylo asi 20 pod nulou, takže tam vidíte, že tam mají ty plynový ohříváky. Pianista hrál v rukavicích, aby vůbec byli schopni hrát, ale tím chci říct jenom, že oni se snaží ta střediska nalákat lidi i na tyhle ty věci, vytvořit vlastně pocit, že nejenom sportem tam právě můžete žít, ale i tou kulturou, zábavou, odpočinkem a to bych řekl, že je hlavní trend dneska. Já vím, že třeba v Salzburku je historické centrum zachované dodnes vlastně i zapsané na seznamu světového dědictví UNESCO. Kromě jiného je to také rodiště Wolfganga Amadea Mozarta. Salzburg je úžasné město, které je možné navštívit, jsou proslulé vánoční trhy salzburské, to centrum je relativně malé, dá se dobře projít. Můžete navštívit hrad a z toho hradu vlastně obhlídnout celé okolí. To mám pocit největší zachovalý středověký hrad v Evropě. Je to možné. Byl jsem tam asi dvakrát, tohle mi možná uniklo. Každopádně Salzburg leží de facto na úpatí Alp a
k nejbližšímu lyžařskému středisku to budete mít, si myslím, tak 3/4 hodinky cesty. Takže dá se to spojit, návštěva tohohle města, buď to před výletem nebo na konci vlastně dovolené, ale můžete se tam vydat i v průběhu dovolené, když je třeba ošklivé počasí, tak jedna z variant je navštívit Salzburg. Ale třeba v okolí Salzburgu jsou třeba solné doly, takže tam i pro případ nepohody je možný zmizet v podzemí a prohlídnout si třeba solné doly. Takže těch možností je hodně. Nebo si vylepšit náladu místní specialitou podle pana Mozarta. Mozartovi, měl jste možnost ochutnat. Ano, tradiční Mozartovi koule. No, Salzburg je známý jako spoustou aktivit. Jsou tam pravidelné koncerty, klasické hudby. Trhy už jsme zmínili, můžete navštívit právě rodný dům Mozarta, můžete navštívit jednu z těch tradičních cukráren, kde vyrábějí právě ty původní Mozartovy koule. Možností je spousta. A potom se opět vydat vysportovat nabranou energii. Přesně tak. Tak já myslím, že to je krásná sladká tečka za naším vyprávěním. Děkuji vám za návštěvu a přeji hodně spokojených klientů, nejen v Rakousku. Já děkuji za pozvání a přeju hodně sněhu letos. Divákům děkuji za pozornost a i když se vydáte za zimními radovánkami, nezapomeňte se vrátit opět k Travel žurnálu.